A všichni zdraví vás a rozsazit u další části dáru Outlast with the Blow Up. Takže jdeme hrát. Nevím, jaká část to je. My jsme ale hned. Fuj. Jak se potřebovat nebudeme. Já nic nevidím. Chce se trošičku zvýšit. Tak uvidíme. A ještě se mám, že prostě nějak nekřičím. Nevím, jestli se tomu dá říct umění, nebo já fakt nevím, ale prostě já neřvu. Já s tebou cuknu a všechno. Jako fakt. Nebudeme se tím zabývat prostě tak. Jdeme. Ach jo. Tak omlouvám se za střih. Kapotíbu. Právě tohle se děje. Takhle se prostě leknu, já za to nemůžu. Pane bože. Ach. Větečky blbý. Co to je? Já se ho bojím. Já někam jdu. Ale asi jdu dobře. Tak si sedneme a budeme tady celou hru. Kudy teď? Můžete mi říct, kudy teď jako? Hrajou si. Ti jsou ale hodní. Že si hraje nezlobí. A proč se to ukládala tady? To mi řekněte jako.
Moje orientační nesmysly. Dej mě! Ne! Ne! Baterky, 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 baterky. Potřebujeme baterky. Please don't scare me. Doru? Prosím, jenom tři baterky. Potřebuji víc baterek. Baterky, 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 baterky. Už mi herná be. Tak mi hrabe. A ukládání. And we need battery. Proč ta hudba? What the heck? Run, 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 run! Co je? Já jenom procházím. Leave me alone. Magor, magor. Tak. Tak. Stoply určitě přečetli. Hello. Hello. To bude čtvrt na deset. Já dojeme takovýhle hodinky. To se přiznávám. Ah. Což dělá špatně lidi.
Tak to dokončím. Ne, ne, zase nejde. They were waiting for us in this place. Billy understood. They've always been here. Thank you. Mám potřebu baterky. Jako bez baterek já jako umřu. Do tmy nejdu, jako fakt ne. I need help. I need some help. Radio. Chudáci lidi. Ne, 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 prosím, ne, prosím, ne, Piggy, ne. Strám. Go, go, go. Třeba kurňa už baterky nějaký z kurní kameny křivy kelly. Máš baterky? Mám jenom tři. Another poor soul. Don't be afraid, you're doing his work. Whether you know it or not. To je otec Martin. Jo, jestli si vzpomínáte, tak tady jsme přišli, myslím. A museli jsme jít dolů, teďka musíme jít dolů taky. Čís nechci. No. S pozdravem, Jerry.
Můžeme ti otevřít? Přišli tam tudy, teď jde za terasaný. Baterky. We need battery. Sucker. Konečně baterka. Jsou divný obličeje, Vicky. Musí být tam. Já poběžím. Já vím, co se stane, takže já poběžím, mám běžiba. Ty otáčuješ se. Se přesaď se, Katys. Hello, it's me. Jako nevím, jestli mě vidíte, roční můry. Budu mít tyhle pekelný hry. Flaknu, fakt. To mi dám. Hello. Is somebody out the top here? Co to sakra bylo? A přestaň si fakt už sekat, já ti fakt...
jak mám dostat? Já se nevidím. Jak se tam musí jít, ne? Jak já nemůžu? Můžu jít jedině tudy. Bili. Auč. Tak jak už sebe vypnout tu. Zabij nás podpal budovu. To je horší než smrt. Zabij nás. Jak musíme tu elektřinu tam vypnout? Já odsud padám, já se bojím. Když se bojím, tak to vypnu. Hruze. Kapše. Tak jo. Bože můj.
Já běžím, já se bojím, tak se... Mám tady jít? Jestli půjde na mě zase ten tlusťák, tak... Vážně už zase. Když běž hrát do háje. Já chci ukládání, já to chci ukončit. Čas vybral na zabavit videa, palec nahoru. Jde se krásně, užijte si den. A je, čau.